Na Radiožurnálu máme docela dost důvodů, proč se vrátit na francouzskou řeku Loáru, kde najdeme pás s největším počtem zámků na čtvereční kilometr na světě. Našemu zpravodaji Janu Šmídovi teď i živě přeju dobré dopoledne. Hezké dopoledne i vám. Už jsme slyšeli, že každý ze zámků na Loáře je jiný. Prozradíš, který je tvým největším favoritem, ať už z těch nejznámějších, nebo naopak úplně neznámých? No, samozřejmě, favorit by se našel. Byl by to zámek Usse, který inspiroval Charlese Perrotta k Šípkové růžence. On na zámku pobýval a ten zámek vlastně na něj tak zapůsobil se všemi těmi věžičkami, že se vlastně rozhodl napsat tuto krásnou pohádku. Ale to je vlastně jenom jeden z té velké skupiny zámků, je tam celá řada. Já mám raději ty menší, než je třeba Chambord nebo Chenonceau, kde je také hodně turistů. Každý ten zámek má svou historii, například Château de Rivaux má krásnou zahradu, nebo Beauregard, tam je nádherná galerie, 300 portrétů a tak dále. A co je podle mého vůbec nejimpozantnější, je, že na řadě těchto zámků můžete bydlet. Že majitelé ty zámky rekonstruovali a část z části udělali ubytovny. Řeknu ubytovny, ale ono to samozřejmě není úplně to slovo adekvátní, protože často jsou to velmi luxusní prostory. Takže to je velká příležitost, jak poznat také tyto zámky. Už hezkých pár minut mluvíme o zámcích na Loáře, ale určitě se najdou posluchači, kteří by třeba takovýhle způsob trávení dovolené úplně neuvítali. Budou mít co dělat? Budou mít co dělat, protože je to zajímavý region. Samozřejmě ti, kteří zámky příliš nemilují, si tam také přijdou na své. Například pokud hledáte různé příběhy a každý ze zámku má svůj příběh, ale vlastně i celý region, tak můžete pátrat po stopách například Jule Brennera, což je Chris ze... Říkám to dobře? Je to Chris? Asi je to Chris ze Sedmistatečných. Známá postava. Je tam místo, kde je pohřben na jednom opatství. Například Depardieu má svůj vlastní vinohrad v regionu Anjou. Takže dá se říci, že když budete hledat příběhy, tak tam samozřejmě najdete. Jsou i smutné, protože kousek od Vouvray, který je známé svým dynastím, svým vínem, tak tam se zabila naše krasobruslařka Hana Mašková. Ale je to region, který opravdu má co nabídnout a vůbec největším lákadlem jsou samozřejmě projížďky kolem Loáry, protože tam jsou cyklostezky, které jsou proto přímo dělané, takže se nebudete ani tímto způsobem nudit. Já tě do toho, Honzo, nechtěl skákat, ale Jule Brenner je samozřejmě pistolník Chris, takže si měl v tomhle ohledu pravdu. Tu svou reportáž si končil tam, kde Leonardo da Vinci 3 roky žil. Říká se, že jeho slavný obraz Mona Lisa se za druhé světové války skrýval právě v okolí některých zámků. Je to pravda nebo ne? Je to pravda, jmenoval by především dva. Oni přestěhovali Louvre do zámku Chambord, nebo do jeho okolí, tam vlastně se skrývaly cenné obrazy, tam byla i Mona Lisa. Ale co je možná ještě zajímavější, hned vedle zámku Cheverny je Mulhisar a na zahradě, přímo v hnoji a mezi řetkvičkami, tak tam pečlivě zabalená několik měsíců přežívala Mona Lisa, aby po skončení války se vrátila do Louvru a mohla obšťastňovat miliony a miliony turistů. Takže i tyto příběhy skrývají zámky na Loáře. Slavné zámky na řece Loáře jsme teď navštívili v pohlednici dopoledního Radiožurnálu s naším zpravodajem Janem Šmídem. Díky za tip, naslyšenou. Naslyšenou. Radiožurnál. Každý den s vámi. I o prázdninách.